Ahoj, vítejte u nového videa. Takhle při pohledu trošku na mě, omlouvám se, že na mě koukáte ze spodu, ale selfiečko nemám. Nějaký stabilizátor to taky ne, takže asi tak. No každopádně, tohle je takový trošku pokus o natočení videa komentovaného, protože mám na to teď čas výjimečně. Jo, takže když se podíváme, tak co se děje teď v této době. Tak, co se týká dopravy, tak chybí několik desítek tisíc řidičů profesionálních. Chybí, je drahý plyn, elektrika, to znamená, i nás se to dotýká, že jo, protože tramvaje teď třeba ne tolik, ale kdo ví, jak to bude dlouho trvat. Proč vlastně nejsou řidiči? Řidiči nejsou z toho důvodu, protože získání řidičského oprávnění je drahý. Jo, ne každý může vyhodit 70 tisíc. Jo, to máte kurz plus nějaký psychotesty, profesní způsobilost, jo, autoškola. Další problém, který je, tak je množství směn. Jo, já v aktuální době, kdy náš dopravní podnik nemá řidiče a není to důvod něco skrývat, spoje jezdí, jsou vypravený, jo, takže jako nerušíme spoje, nic takového. Ale prostě žádná firma v České republice, ať už dopravní podnik nebo soukromý dopravce, nemůže říct, že má dostatek řidičů. Nemá. Pokud to někdo vysloví, tak lže. Vyloženě kecá, mlží, nepřizná to. Jo, taková je prostě situace. Proč vlastně nejsou ty řidiči? Tak, jak jsem už zmínil, tak první důvod je drahost získání řidičského oprávnění. Další problém, který je, tak populace stárne. Jo, řidiči, který tady jezdí x let, dneska potkáváte. Já se omlouvám za ten ruch, ale já bych se tady upek. Jo, já mám 25, stojím tady v Halasovce, jezdí tady kolem mě auta, jsou 3 hodiny odpoledne, takže tohle to prosím vás omluvte. Další problém, který je, tak řidiči stárnou. Jo, dejme tomu, že nějaký procento, asi zhruba 25% je v důchodovém věku. Dalších asi 20% je v předdůchodovém věku. To znamená, ty když přestanou jezdit, tak vypadne zhruba 50% všech řidičů, který teď jezdí. To znamená, ten rozsah dopravy nebude mít kdo jezdit. Jo, začne zásadní problém, že ty lidi se přestanou, nebudete se mít jak dostávat do škol, do práce, k lékaři, na nákupy. Jo, mladí o tuhletu práci nejví zájem. Jo, já se jim na jednu stranu nedivím, páč je to pořád jednou nohou v kriminále. Jo, blbý, špatně se rozhodnete a někomu spackáte celý život. Jo, nebo po případě. Jo, je to nebezpečný povolání, dá se říct. Jo, špatně se nedobrzdíte, to je to nejmenší. Přehlídnete někoho ve zpětném zrcátku, že vystupuje, ty lidi jsou jsou nevychovaný, jo, takže prostě vyzvoníte víc toho, oni vám tam stejně vlezou, jo, protože ještě to stihnou. Jo, to je na denním pořádku, nebo mám tam maminka strčí kočárek, taky možnost. Další věc je platové ohodnocení. Mladí lidi by chtěli hodně peněz za málo práce. Jo, nejlépe tak stát v 8 ráno, jo, na 8 tak do práce, jo, ve 12 být doma a mít tak 60 tisíc doma v kapse každý měsíc. Jo, to je nereálný. Jo, já to řeknu tak, v dnešní době, kdy svedu to na sebe, jo, příklad si vemte třeba ze mě, beru přes časy, aby ta doprava byla zajištěna, jo, neříkám, že jsem jediný, který ty přes časy tady bere. Dopravnímu podniku chybí řidiči, dejme to takhle, chybí řidiči, jo, někteří se rozhodli odejít do důchodu, jo, jiný odešli třeba za lepším.
jo, nebo je ta práce přestala bavit, to se prostě děje napříč odvětvíma. Takže prostě chybí nám řidiči. Jo, je vyhlášená kampaň na nábor řidičů, jako to mají všichni. Můj aktuální plán je, který jezdím, je 6+1. To znamená, že jsem 6 dní v práci a jedno volno. Jo, každý měsíc prakticky od léta dělám přes 200 hodin. Jo, přes 200 hodin prakticky dělám, ano, mám nějaký základní fond a to, že jdu na přesčas, je moje dobrá vůle, že to jdu udělat. Jo, tím pádem, když jste jako řidič, tak máte nějaký určitý hodiny, který musíte odjezdit. A pak, třeba když plánovačky směn potřebujou, tak vám zavolají, nebo napíšou SMSku, jestli byste ten a ten daný den mohli přijít na šichtu. Zvolna. Samozřejmě máte to zaplacený, máte tam příplatek za přesčas. Když tam máte víkend, tak tam máte samozřejmě víkend, jo, a plno jiných věcí. Vaší povinností není ten přesčas vzít. Není. Jo, to je vaše dobrá vůle, že ten přesčas vy vemete. Jo, a prostě ten problém s těma řidičema, takže to je asi tak, jak to mám já třeba. Jo, mě zavolají, pípnou SMSka, já jdu do práce. Někdy jdu nerad, ale prostě někdo jezdit musí. Jo, dejme tomu, páč třeba, když nikoho neseženou, tak buď budou jezdit lidi z kanceláří, a když už nebudou moc ani ty, tak ten spoj prostě vypadne nebo pojede záloha. Jo, nebo nějak se to vždycky udělá, ale byly doby, třeba před rokem, kdy prostě byl dopravní podnik, vždycky vyhodil seznam, kdy ten spoj prostě nejel. Třeba pražská integrovaná doprava, co je teď současný stav, tam vypadávají spoje, protože nemají řidiče. Ať si myslí o covidu, kdo chce, co chce, prostě covid tady je. Akorát se neřeší v takový míře, protože teď je prostě přednější válka na Ukrajině, válečný konflikt, dvou cizích států, dejme tomu, plus drahé energie, plyn, oteplování planety, prostě všechno možné, jenom ne tohleto. A jak to tak v České republice prostě bejvá, tak nebo všude ve světě, musí se prostě něco stát, aby se ta situace začala řešit. Jo, podívejte se třeba na situaci na železnici. Muselo se stát několik sérií prostě, kdy německé dráhy přestaly přebírat od českých drah, vlaky zůstaly prostě v Děčíně. Jo, další věc je třeba, kterou já osobně, prostě takhle se to děje. Jo, projetí návěstí stůj. Jo, a teď najednou přišlo řešení, že se začnou sahat na platy představitelů českých drah, správy železnic, jo, a začnou padat sankce. To samý za chvíli zažije i veřejná doprava. Jo, protože kraje, města, obce by chtěli pořád navyšovat dopravu, pořád by chtěli více spojů. Jo, ale tady si trošku protiřečí ty dvě strany. Jedna věc je mít více spojů, ale druhá věc je, aby ty spoje měl kdo řídit. Jo, jako je hezký, že bude jezdit víc autobusů a v jízdním řádu bude více spojů, ale druhá věc je, ten spoj neodjede, protože ho nebude mít kdo řídit. Jo, a mladí řidiči prostě jako za nějakých 35 tisíc měsíčně jezdit nepůjdou. Jo, vemte si, že když půjdou do Německa nebo do cizích států, ano, ekonomiku mají někde jinde, to se nedá srovnávat. Jo, mají trošku jinou pracovní morálku, než mají Češi, to je taky pravda. Ale dají vám víc. Jo, a prostě dneska si ty lidi vybírají ty firmy a mají na to právo. Jo, prostě kde jim zaplatí víc. A co si budem říkat, víc peněz, můj názor podotýkám, je, že víc peněz dostanete na příměstské dopravě nebo na té dálkové, než ve městě. Jo, prostě takhle to je. Řidič, který jezdí mezinárodní dopravu, má víc peněz než řidič, který jezdí kolem komína, to znamená MHDčko. Jo, já se sleduju čas, protože 15.13 zase jedu, tak samozřejmě videjko bude. Jo, další věc je prostě získání řidičského oprávnění. Abyste mohli na Dčko, tak Dčko je autobus,
tak musíte mít Bčko, což je osobní automobil. Minimálně Bčko. Výhodou je, když máte Cčko, máte nějaké zkušenosti. Jo, další věc je prostě, dneska vám ty firmy to zaplatí. To řidičské oprávnění vám zaplatí, vy se jim na nějaký leta upíšete, já nevím, 2 roky, 3 roky, to má každá firma podle sebe. Vy se jim upíšete a pak nastoupíte do kurzu a pak jdete jezdit. Nějaký zácvik samozřejmě. Jo, z čeho se vlastně ta zkouška skládá? Tak, skládá se ze silničního zákona, konkrétně pravidel silničního provozu a následně autobus tam má navíc techniku a profesní způsobilost. Jo, a jízdy samozřejmě, jo, ty tam jsou k tomu taky. U osobního automobilu uděláte pouze testy a to znamená, testy jsou pravidla silničního provozu plus jízdy a máte splněný řidičák na Bčku. Když jste museli mít ještě Cčko, což byl kamion, to jste museli mít, abyste mohli na Dčko a něco odjezdit na kamionu. Dneska už to tak není, protože je nouze o řidiče, takže já jsem taky šel z auta rovno na autobus. Co řeknu, je pravda, že mi chybí zkušenosti s kamionu. Jo, řeknu to tak, ale prostě sbírám ty zkušenosti pořád. Jo, celý život ty zkušenosti budete sbírat. Minimální hranice, tady je potřeba říct, že osobní automobil, řidičák můžete mít klidně od 15, myslím, že tam je nějaký to omezení, ale klasicky od 18 let by mělo být auto. Od 21 let můžete na autobus s tím, že jste omezený do 50 km, do okruhu 50 km, to znamená můžete MHDčko plus nějakou tu příměstskou dopravu. Prostě do 50 km. Nemůžete třeba linku Chomutov Most Praha, protože to je nad 100 km a to můžete až od 24 let. Až vám bude 24 let, což mě bude 5. února roku 2023, mě bude 24, tak já už pak můžu kamkoliv. Na mezinárodní dopravu, na linku třeba Most Chomutov Praha, jo, tomu se meze nekladou. Proč vlastně nejvíc lidi o tuhle tu práci zájem? Protože jsou lidi, kteří chtějí být doma s rodinama. A prostě jak se rozhodnete pro tuhle tu práci, zapomeňte na osobní život nějaký, na rodinný život. Prostě takhle to je. Já třeba rodinný život, osobní život neznám. Jo, nemám ho, protože buď mám ranní, nebo mám odpolední, nebo mám šejdra, nebo mám noční. Jo, prostě a takový je koloběh. A to jste pořád v práci. Třeba můj fond pro září je 186 hodin. Teď už bezpečně vím, jo, že ten fond budu mít 200 hodin zase. I s přesčasama tam budu mít něco málo přes 200 hodin. Jo, protože jsem vzal přesčasy. Samozřejmě brát je nemusím. Jo, a zase samozřejmě. Bereme přesčas, máte víc peněz. Jo, a takhle je to pořád jedno s tím druhým. A prostě je to strašně zapeklitý, jak ty řidiče vlastně přilákat. Jak je nalákat na tuhle tu práci. Jo, a jo, ty firmy se můžou přetrhnout náborové příspěvky, já nevím, různý benefity. Už i byty dávají dokonce, jsou firmy, které vám zaplatí ubytování, byt na ubytovně, nebo nějaký byt. Vlastně ty firmy se, vy dneska jako řidiči, když si uděláte řidičské opravní skupiny D, nebo i C, to je kamionáci taky nejsou, tak vy vlastně můžete přijít do firmy a ty podmínky si můžete diktovat. Já chci volný víkendy a firma, prostě pokud vás chce, tak vám na tohoto přistoupí, protože jí nic jiného nezbyde. Jak nemá řidiče, tak prostě vy si můžete diktovat podmínky. Jo, tím pádem vy si třeba řeknete, já bych sem chtěl tohleto, já bych sem chtěl tamhleto. Jo, to, že nemám brýle, tak bych na vás nic neviděl, jo? Já musím jít teď startovat. Jo, takže vydržte. Ježišmarja. Jo, takže to je třeba ten důvod, proč ty řidiči tam dělat nejdou tu práci. Jo, další důvod třeba, proč je ten teď byl trošku tmavej.
paličko. Tak já startuju. Takže za chvilku jedu. Proměním si brýle. Jo, protože bych na vás nic neviděl, mám sluneční. Jo, teď je nepotřebuju. Jo, takže další věc je třeba množství hodin. Jo, ty směny jsou třeba od, tady na MHDčku jsou třeba od 6 hodin. Délka směny. Zkusím dát třeba takhle sem. Jo, délka hodin třeba rozhoduje hodně. Tak já nevím kam tady. Délka hodin, třeba 6 hodin. Jo, někdy má 7 hodin, pak je směna, kdy máte 12 hodin, 11 hodin, samozřejmě máte adekvátní odpočinek, to musíte mít ze zákona. Jo, poté podle zákona můžete jezdit 6 dní, jedno volno. To je možný. Tak, já si na vás vemu brýle. Jo, 6 dní, jedno volno. A zbytek už pak musíte mít ze zákona aspoň jedno volno. Mezi šichtama musíte mít jedno volno. To znamená, můžete udělat 6 šichet, jedno volno, a zase nějaký šichty. Jo, není možný třeba... Sakra. Jo, není možný třeba udělat, mít 6 šichet, jedno volno a 7 šichet. To možný není. Jo, ale 6 šichet mít můžete. Takže asi takhle a... Takže... Potom je to na vás samozřejmě rozhodovat se, jestli dělat tuhletu práci. Tuhletu práci musíte milovat trošku. Jo, jak tuhletu práci nemilujete, tak je to složitý. Přenáší se to... Ta práce není jednoduchá. Jo, ta práce autobusáka není jednoduchá. Vemte si, že ty lidi, jo, množství lidí, jo, dál třeba množství šichet, jo, horko, zima, takže je to prostě složitý takový, no. Jo, jak říkám, tu práci musíte mít rádi, protože když budete hnusní na cestující, cestující budou hnusní na vás budou stejně, ale to je jedno. Jo, dále je dobrý vybrat si dobrou firmu, dobrý kolektiv a dělat tu práci s láskou. Jo, já vím, pamatujte si jednu věc, že když se na ty lidi budete usmívat, tak vy budete mít dobrou náladu a nastavíte tolik lidí, že si to nedobudete představit. A věřte mi, že to dělám rád. Že se na ně směju a ty jsou tak nasraný ty lidi, až to hezky není. Jo, na mě už to pípá, já mám 2 minuty do odjezdu, takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, já doufám, že se vám... Je to takový pilotní video, je to... Já doufám, že se vám to bude líbit. Napište ohlas, jestli se vám to líbilo. Pokusím se třeba takhle natáčet něco víc. Tak jo, mějte se hezky a čau.